Teď máme takovouhle jako umluvu, že ty tadyhle přijdeš a uděláš velký tleskanec v tom hrobovém tichu, aby jsme viděli ten pík, ve kterém můžeme syncnout ty zvukové věci. Bod? Tadyhle je křížek. No, tady je křížek, aha. Ale můžeš být klidně o krok vedle. Záleží, jak se cítíš komfortně nebo nekomfortně. Jo. Záleží, jestli jsi Boženy jako přednášku vzal jako k srdci nebo... Na křížek nebo ne. Spíš, OK, dobře. Dobrá, tak já udělám 3 kroky vzadu, udělám... 2, 1, teď jedem. Čau! My tam potřebujeme 1 pík, ne 10. Jednou mám tlesknout, jo. Dobrý. O, Nete 3, budeme si povídat o Nete 3. Hele, já jenom možná taková technická, jak jsem tady viděl to hlasování, ono těma rukama to úplně nejde. Můžu vás poprosit, můžete si na svých mobilech otevřít posobota.cz. Ideálně pokud možno všichni, kdo máte mobil, takže všichni. Pokud to neznáte, to je web poslední soboty. Poslední sobota má web. První, dobrý. Hele, a tam, jak mám přednášku, ale tam je takové jasnou a je to proklikávací, tak na to fajn, přesně. Když na to kliknete, já si vytáhnu mobil, tak byste tam měli vidět něco takového. Když na to kliknete, tak je tam no, jo? Červená, no, zelená, yes. Možná jsem tam měl radši napsat yes a no. Teď nevím, jestli to... A tím se daleko líp hlasuje. Prostě člověk vidí, kdo jaký má barvy a můžeme... Možná... Hele, udělejme takový test inteligence, jestli jste to úplně pochopili. Tak já třeba budu dávat nějaký kvízový... Dám nějakou kvízovou otázku, jo? A vy ukážete mobily a bude tam buď to jako yes, zelená, no, červená. Takže... Já koukám, já budu se koukat na vás a vyhodnotím to, nebo to vyfotím a vy pak budete vědět. Takže otázka, třeba poslední stabilní verze PHP je 7.2. Ano nebo ne? Já vidím v podstatě samý zelený, on je to 7.2.12, tak nevím, vy možná jako... Úplně nesledujete asi moc aktuální vývoj, že? Dobře, tak možná zkusme ještě jednu... Zavádět se otázka? OK. Tak zkusme ještě jednu. Tipněte si v kilobajtech velikost NET 3.0 zdrojáků. Pochopili jste to, super, můžeme jít dál. Tak, tohle je poslední sobota, toto je fotografie úplně z první poslední soboty. To bylo v Brně, v baru, nebo v restauraci, která už dneska neexistuje. To je, my jsme se tam takhle sešli, toto byl člověk, který měl panickou hrůzu z počítačů, toto byl člověk, který šel kolem a nechápal, co se tam děje, tak se k nám přidal. Enois pracuje do dneška v Mangovebu a možná dělá i z Nete. Kdo je ten tlustej, to nevím. A toto je Vašek Stoupa, který založil WebExpo. Takže to bylo naše takové první setkání. A když se to uskutečnilo, tak to bylo jako skvělý. Že? A teďka někdo říkal, jako, hele, tak to by se mohlo zopakovat. A teď rozumím, všichni introverti, jako, no moment, jako, máme to za sebou, ale jako, dobře, tak třeba za rok. A někdo vymyslel, jako, hele, budeme to dělat jako každý měsíc. No, a ono to fakt jako nastartovalo, začali jsme to dělat každý měsíc, což bylo jako neuvěřitelné. Já si pamatuju, že tehdy jsme název ukradli H1, ona měla nějaký poslední středy, projektor jsme ukradli Rubistům a rozjeli jsme naše poslední soboty. Potom to jelo dál, že jo? Jako fakt jsem nečekal, že budou nějaký další. Potom tohle je, z kolikáte?
To bylo někde v prvním 50. Poslední sobota. A já bych absolutně nečekal, jakože prostě dosáhneme takového, jakože stovka. To je prostě naprosto neuvěřitelný. A jako docela rozumím tomu, že je asi často trošku změnit, že zase u té stovky jako člověk by měl dojít s něčím upraveným. By the way, já jsem vlastně dneska trošku zahraniční návštěvník, protože jsem dneska přijel z Amsterdamu. A dali jste si všichni ty kejky? Dejte tomu tak půl hodinky, hodinku. Stejně obdivuhodný, jako tohle, to je strašně dlouhá poslední sobota. Vy jste tady úplně od začátku. To je jako mazec, že jste tady ještě vydrželi. Prskal někdo z těch přednášejících? Zatím ne, budu první, dobře. Dost nostalgie, pojďme k tomu NT3. Takže já tady vám dneska řeknu něco o NT3. By the way, teda musím přiznat jednu věc, že nevím, jestli to někdo z vás pamatuje, ale já už jsem jednou na poslední sobotě o NT3 mluvil. Pokud si to někdo z vás pamatujete, můžete ukázat zelenou barvu. Nepamatuji, jo. Bylo to tady, bylo to dokonce v lednu 2017, tedy je to v podstatě téměř před dvěma lety. A teď je otázka, jako co se stalo, jakože prostě uplynou dva roky. A prostě já jsem měl takové smutníčko, no, protože jsem měl pocit, že nikdo mě nemá rád a že to nejde nějak monetizovat a že jako dělat věci pro radost je super ve 20, ale jako ne úplně ve 40. Jo, by the way, mě 40, což jako není podle mě vůbec poznat ani jeden šedivej vlás, že jo? Jako klidně bychom si teďka mohli odhlasovat, že vypadám mladší, ale já prvně přepnu tu apku, aby ukazovala jenom zelenou. To není můj noťas. Tak to odhlasujem potom. No, každopádně od té doby se toho hodně změnilo. Já možná, jo, to je to smutníčko, tak od té doby se změnila asi ta věc, že jsem fakt přemýšlel, jako co s tím udělat a zkusil jsem o prázdninách vytvořit takzvaný donate program, od kterého jsem si teda upřímně řečeno moc nic nesliboval, protože donate program tam byl 10 let a nefungoval a říkal jsem si to, že přebranduju slovo donate na partner, jako ještě vůbec neznamená, že by to fungovalo. Mě vlastně samotného překvapilo, jak to fungovalo dobře. Vlastně mě to až zaskočilo, takže já doteďka mám nerozeslaných asi tak polovinu faktur, možná i většinu. Nečekal jsem, že to půjde tak dobře, což je skvělý. Takže jako najednou prostě, jakmile v té době prostě to bylo takový, jako jsem tady mluvil o NT3 a vlastně to bylo takový smutný, tak dneska je to úplně veselý, protože už teďka jako rozjíždíme spoustu dalších aktivit a NT očekávám, že na konci ledna vyjde stable verze a je to prostě úplně jiná situace. Já jsem tady poslouchal, když Ondra Mirtes mluvil vlastně o způsobu, jak chce monetizovat PHP stan. Myslím si, že je strašně dobře, že na tom uvažuje hnedka teďka v začátku. Na druhou stranu, já jsem přesvědčen o tom, že jako chyba je v systému, že prostě není úplně dobrý nastavení, kdy lidi musí vymýšlet něco jiného, aby monetizovali to, co doopravdy dělají dobře a to, co lidi chtějí používat. Ale to je věc, kterou asi jako dohledný době nezměníme, ale je možná dobrý o tom trošku mluvit. Takže vlastně díky tomu, že se objevili partneři, kteří dneska NT podporují, tak NT prostě jede dál a je to úplná paráda. Já jestli vás můžu poprosit, že bychom jim zatleskali těm, co tady jsou. Díky moc, díky partnerům. Pojďme teda opět k tomu NT3 0.0. Je to To RC znamená, asi víte všichni, znamená to, že to je verze, která v podstatě by mohla být jako ostrá, jenom na co se čeká, tak na otestování. Takže by bylo fakt fajn, kdybyste to NT otestovali. Kdybyste ho zkusili nasadit v nějakých projektech, které používáte postupně. Oni tam budou některé věci, které můžou být docela zrádný. Já se pokusím trošku projít. Dobře, jaký jsou tam novinky?
No tak ano, vyžaduje to PHP 7.1, takže to automaticky využívá všechny ty výhody, které sedmička má, to znamená, jsou tam ty typy všude uvedené, jsou tam ty return typy a tak dále, jsou tam ty declare script types a tak dále. To jsem tady říkal už dvěma rokama, ale upřímně řečeno, podle mě to je jako úplně zásadní feature. Úplně nejvíc. Jo? Prostě to, že PHPčko se rozhodlo jít tou cestou, že nasadilo tady tyhle ty typy, je naprostá bomba. A ačkoliv jako uplynuli od tohoto slajdu v podstatě téměř dva roky, tak já mám pocit, že to asi bude úplně první framework, který tohleto nasazuje. Že jsem našel jiný framework, který by byl v aktuální době ve stable verzi, podporoval by všechny tyhle ty typy, používal by declare strict types. To je takový, je trošku jazykolam. Takže všechny soubory, které najdete ve frameworku, tady tímhletím způsobem fungují. Já nevím, jestli má smysl jako úplně popisovat, proč je to dobrý nebo ne, jo, protože já si myslím, že jako to víte, že prostě je velký rozdíl, když máte prostě funkci, do které víte, že přijde řetězec a číslo, a která vám vrací třeba další číslo, tak je to trochu něco jiného, než když máte funkci, do které může kdokoliv poslat úplně cokoliv, vrací to úplně cokoliv, celá ta aplikace jako doufáme, že funguje, ale vlastně si tím nejsme úplně jistí, nedá se ověřit, jestli tam chyba do té doby, dokud to nenasadíte a někdo nějakou chybu zaloguje, takže ty možnosti, co vlastně dává to striktní typování, ať už jde o napovídání, když píšete v nějakém IDčku, nebo když používáte nějaký statický analyzátor, třeba PHP, stan a tak dále, tak to je prostě úplně jiný level. Já tady mám tenhle ten obrázek z toho prostého důvodu, že kdyby se vrátil teďka do minulosti, o 20 let zpátky, tak já si přesně pamatuju, jak před těmi 20 lety byla největší bomba, byl příchod dynamických jazyků. Dynamické jazyky úplně změnily to, jak se vlastně vytvářel web. Protože do té doby to byla Java, C, Pascal, všechno staticky typované. Jediná chybička, nešlo to přeložit, nešlo to zkompilovat a tak dále. A najednou přišly dynamické jazyky, které prostě fungovaly, až jste napsali cokoliv, tak to nějak fungovalo. Byla to úplná bomba, veškerý kód byl mnohem jednodušší. Byly tam ty garbage collectory, prostě byla úplná bomba v tom programovat. A oni fakt jako změnili ten pohled. No a když se zase vrátíme zpátky k dnešku, tak jsme dneska v té době, kdy jako úplně to, co mění svět, tak je ta statika. To znamená PHP 7, která přichází se statikou. Dokonce Python, myslím, 3.6, jako přišli se statikou. Ruby 3, to byly vždycky největší jako hejtři na typy, tak dneska přicházejí s typama a tak dále, protože se ukazuje, že to skutečně je dost zásadní věc a to je prostě tam kam to jde. Samozřejmě musím zmínit i TypeScript. Takže tohle je z mýho pohledu jako naprosto nejdůležitější věc, ale zároveň ono to přináší určitý, když uděláte framework, který používá typy, tak to má určitý úskalí. Já tady mám takový jednoduchý kód, máme tady rodičovskou třídu, child třídu a v případě, že třeba u té metody máte uvedený návratový typ, tak nejde jen tak jednoduše přepsat metodu a ten typ tam neuvést. Vidíte, že PHP Storm tam háže vlnovku. A toto je vlastně jako reálná ukázka, co se stane, když nete, třeba presenter, zavede tyhle ty typy, tak konkrétně u metody startup dá typ void, tak potom vám prostě skončí na parse error, nebo compile error vám skončí vlastně všechny vaše presentery, které používají metodu startup, protože najednou tam nesedí ten typ. Tak já jsem si říkal, co s tím dělat. No tak jako jedno z řešení je prostě nebýt zlej a u metod, které se často používají, tak ten typ nechtít. A v podstatě třeba současná ta verze RC1 to tak dělá. Ale zároveň jsem si říkal, jestli to nejde řešit nějak líp. A mám takový nástroj, jmenuje se to TypeFixer. A TypeFixer je nástroj z command lineový, který když spustíte, první parametr je adresář, který to se zdrojákama. Volitelně můžete dát parametr fix, bez fixu to dohledá chyby, s fixem je to opraví. A tady to třeba udělá to, že to fixne ten chybějící type hint. Takže z toho kódu, z tohoto to udělá tady tenhle ten kód. Jo, že tam přibude prostě ten void.
je to záležitost, která není přímo spojena s nějakým konkrétním frameworkem. Nefunguje to tím způsobem, že by tím, že používáte neté, takže by to vědělo, že má doplňovat do startup, má doplňovat typ void, ale funguje to úplně obecně. Ono si to prostě proskenuje všechny třídy, které máte v tom zdrojáku. Takže třeba právě updatenete neté na trojku a teďka on si naskenuje ty třídy z toho vendoru, zároveň si naskenuje všechny třídy z vašeho zdrojáku, které extendují a zjistí, že tady to nejde, takhle to nejde takhle přepsat, protože tam chybí ten typ. Pokud to umí opravit, tak to přímo s tím parametrem fix opraví a pokud to neumí opravit, tak vám aspoň řekne, kde je prostě nějaká chyba, kterou je potřeba zvážit. Takže tohle by měl být nástroj, který by měl jako výrazně zjednodušit update právě na tyhle ty typy, s kterými přichází neté. A to bych byl taky rád, kdybyste vyzkoušeli, můžete to stáhnout neté type fixer. A když by to fungovalo, tak asi by dávalo smysl i přímo do těch metod startup prostě ten návratový typ void, nebo návratový, ten nenávratový typ void prostě tam dát a tím pádem by vlastně veškerý kód byl úplně perfektně takhle typovaný. Tak. Toto je další věc, na kterou jsem hodně narážel při tom přechodu na návratové hodnoty u typů. PHPčku je takový standard, že když nějaká funkce selže, tak se vrátí false. Ale to nejde dost dobře dělat ve chvíli, kdy máte jako nějaký návratový typ, že to má být třeba string nebo array nebo něco takového, protože vlastně false tu chvíli není možno tam nějak jako definovat. Takže obvykle se to dělá teda tak, že tam dáte jako tu variantu, že je to null. Jo? Takže když to selže, tak to vrátí null. Když to neselže, tak to vrátí ten řetězec. Nebo alternativa je, že to vyhodí výjimku. Každopádně ten false prostě tam nelze používat. Takže jedna z takových změn, které se týkají několika funkcí, nebo několik, není jich moc, ale jsou to určitý funkce, které dřív vracely false v případě chyby. Takže to je třeba databázová fetch, nebo některé funkce na práci s řetězci, tak teďka nově vrací null. Zároveň na druhou stranu to, že vracíte ten typ null, může být trošku problematický, jo, že třeba když máte tak get autentikátor a teď je to na několika místech v nete, že tam je ten parametr true. A když je to true, tak to vyhodí výjimku v případě, že autentikátor neexistuje a v případě, že to je false, tak to vrátí null. A problém je v tom, že vlastně ta návratová hodnota je potom nullable a může vám na tom řvat PHP stan, protože vám řekne, hele, ty nad tím voláš nějakou metodu, ale neověřil si, jestli ti to vrátilo nul nebo nějakou hodnotu. Proto je docela dobrý tady o těchto věcí ustupovat. Takže další věc, která je jako celkově, prostě, která se táhnete, je spíš ústup od toho, takže ono to vrací výjimku vždycky, ale je tam metoda has autentikátor, nebo třeba has presenter a tak dále, aby tam nemusely být tady tyhle ty nullable typy. Samozřejmě reálně je to implementováno všechno tak, že on zjišťuje, i když ten parametr už tam není, tak on se dívá, jestli jste to měli nastaven, tak to funguje zpětně kompatibilně, ale vyhodí vám to nějaký varování, že prostě došlo k téhleté změně. Tak, co to máme dál? Samozřejmě když je nová větší verze, tak je potřeba jako odstranit spoustu starého odpadu, který tam byl. To by asi nemělo smysl vůbec zmiňovat, ale s tou verzí 3 odchází někdo, na koho možná si někteří z vás pamatujete. Je to třída Nete Environment, která do té doby ještě byla nějakým způsobem podporována. Teďka už prostě je pryč. Kdo z vás si pamatuje Nete Environment? Prosím, nehlaste se, máme tady. To je krása. Zamáčkněte slzu. Možná si ho pamatuje spíš jako N Environment, ale tahle ta legenda bohužel odchází také. Spousta, protože vlastně mezi tím prvním představením verze 3 a dneškem utekla spousta vody, tak já jsem vždycky ty featurey, které byly
zpětně kompatibilní, tak jsem backportoval do verze 2.4. Takže spousta věcí v té 2.4 je. Když to nebylo úplně kompatibilní, tak jsem to tam nedával. Jenom tak pro zajímavost, když už máme to hlasování, kdo z vás ocení to, když se nějaká věc backportuje do starší verze? Většina, naprostá většina zelených. To znamená, v podstatě nemáte rádi semver. To jsem rád. Protože podle semver bych to dělat nemohl. Že? Podle semver bych musel vydávat vždycky nové verze a v těch setinkách jenom dávat nějaký bugfixy. Já třeba zmíním tady, protože vím, že to je poslední přednáška po strašně dlouhé době, tak já vám tady nechci zmiňovat ten obrovský množství věcí, které jsou v tom nete. A jenom zmíním některé věci, které si myslím, že třeba by mohly být opomenuté a jsou docela zásadní. Jedna z nich je, že v presenteru přibylo takové pole, je to on startup, je to pole callbacků a ty callbacky se vyvolají ve chvíli, kdy se vlastně volá, nebo předtím, než se volá metoda startup. A to vypadá jako celkem taková neúplně užitečná věc a dají se s ním dělat docela dobrý triky. A vy si můžete udělat celkem šikovný traity. A ty traity, třeba mám traitu, která vyžaduje, že uživatel je přihlášen. A ta traita prostě do toho on startup přidá nějakou funkci, která ověří, jestli uživatel je přihlášen a když ne, tak ho přesměruje na přihlašovací presenter. Nebo můžu udělat admin layout, to znamená traita, která nastaví konkrétní layout, nainjektuje do šablony data, které jsou potřeba k kreslení toho layoutu. Následně se jednotliví prezentery můžou přihlašovat k těm traitám. Takže odpadá nutnost vytvářet nějakou hierarchii, dědit od nějakých base prezenterů a tak dále, protože vlastně můžete vytvořit úplnou flat strukturu těch prezenterů a u každého říct přímo pomocí use, jaký používá layout, jestli vyžaduje přihlášení uživatel a tak dále. A jako ta magie zatím, že vůbec ty metody se zavolají, je vlastně jenom v tom, že ty metody začínají k názvě na inject. Protože tak je to dáno, že DI container zavolá všechny metody inject, takže tím pádem takhle pojmenovaná metoda bude zavolána, budou jí přidány všechny závislosti, které vytvoří, které potřebuje a můžete vytvářet takhle hierarchii nebo vytvářet prezentery bez použití nějaké hierarchie, bez použití těch base prezenterů, který obvykle prostě do ní se hromadil nějaký bordel, pak se v tom strašně těžko vyznalo. Takže třeba pomocí toho on startup se to hledá docela šikovně dělat. Zároveň můžete říct OK, ale co v případě persistentních parametrů? Protože u persistentních parametrů platí, že se přinášejí skutečně na základě hierarchie. To znamená, ten společný předek, na kterým ho definujete, tak to přináší potom dál. I tohle to se dá udělat, že, a to už platí teda o té verze 3, protože to byla nekompatibilita, tak pokud definujete persistentní parametr na traitě, tak se přináší mezi všema prezenterama, který tu traitu používají. Takže i v tomhletom přenosu různých persistentních parametrů můžete to definovat přímo na jednotlivých prezenterech bez nutnosti používat dědičnou hierarchii. Nevím, jestli jste zaznamenali nad konfigurátorem opět tuto věc, která teda byla nakonec backportována do 2.4, můžete přidávat takzvané dynamické parametry. Zatímco ty klasické parametry se nemění, nebo respektive oni ovlivní to, jak se zkompiluje kontejner, takže pro každé jiné parametry se vytvoří nový kontejner. Ty dynamic parameters můžou v každém requestu mít jinou hodnotu, takže tam můžete dát třeba IP adresu uživatele, nebo aktuální čas, nebo já nevím, náhodné číslo. Nebude to vytvářet znovu další kontejner. Možná ještě, vypadá to jako taková drobnost, ale mohli byste na to narazit, proto to zmiňuji, že ve třídě komponent zmizel konstruktor. On mizel pomaličku. On tam kdysi pradávno byl, možná si pamatujete, že měl parametry parent a name a mohli jste uvést jako rodiče, do kterého ta komponenta se vytváří. A postupně ty parametry jako zmizely, byť byly nějak podporovaný, pak to vyhazovalo prostě nějaký warning a tak. A teď ten konstruktor zmizel úplně. Takže není potřeba tam volat parent construct. Ne, není potřeba, vlastně nemůžete volat. Jo? Takže kdybyste volali u komponentka parent construct, tak vám to vlastně vyhodí chybu. Takže to je věc, kterou z toho důvodu zmiňuji. V NT3 se objevila
celá řada věcí, které vylepšují bezpečnost toho frameworku. Takže jednak můžete tam velmi, velmi elegantně definovat CSP, jak to je content security policy, což je jako úplně úžasná věc, protože vlastně ta věc vznikla jakoby uvědomění si, že nejsme schopni udělat stránky dobře. A když jsme si řekli, OK, přiznejme, že to nejde, tak pojďme jako řešit ty následky. Takže je to vlastně reakce na to, že může se fakt stát, že prostě tam díru mít budete a pojďme jako minimalizovat ty škody, které ta díra může způsobit. Tady tyhle ty CSPčko a SimSite cookiny jsou sice backportovány do 2.4, ale zase kvůli kompatibilitě tam je můžete použít, když to ta trojka už automaticky by default zapíná všechny ty bezpečnostní featurey, které to má. Jelikož je na tom docela dlouhý vlákno na fóru, tak já tady tím nebudu zatěžovat. A tohle si myslím, že je jako velmi, velmi důležitá věc. Tohle je příklad, jak můžete to CSPčko zapisovat právě přímo v konfiguraci. Používání nonce, což si myslím, že by mělo být dneska jako pomalu standard, tak se dělá fakt jako velmi jednoduše. To znamená, vy si to v tom konfiguráku takhle zapnete, napíšete tam CSP script src nonce a pak stačí jenom v latéčku uvádět nonce a automaticky on generuje, pro každý request generuje vlastně unikátní tu hash a tímto způsobem ji zpropaguje do toho latéčka a zobrazuje u všech skriptů. Z bezpečnosti taky souvisí to, že password, což byla vlastně doteďka statická třída, tak už není statická, je to objekt. Zároveň k tomu existuje služba, takže normálně si třídu password, to je příklad, můžete předat jako závislost a vlastně potom nepoužíváte statické volání, ale použijete this, password, hash. Důležité je to z toho pohledu, že vy si vlastně můžete teďka v konfigu nakonfigurovat, jaký se má používat algoritmus, jaký tam má být třeba coast a tak dále. A pak to globálně použijete v celé aplikaci. Ještě jedna změna, která se týká interfejsu e-translator, kde dřív byl prostě nějaký parametr count, protože to bylo šité přímo na potřebu těch formulářů, nicméně začalo se to používat daleko širším způsobem, tak místo konkrétního count je tam prostě parameters. Možná se ukáže, že to není dobrý, ale bylo by dobrý, aby se to ukázalo dřív, než vyjde stable a ukáže se to jenom, když to otestujete a zjistíte, hele, je to kravina, prostě to není dobrý, potřebujeme to navrhnout jinak. Úplně klidně se to dá předělat, dokud je to v RCčku, všechno se dá předělat. Ale je důležitý to fakt vyzkoušet. V podstatě dá se říct, že nejdůležitější je, aby to vyzkoušeli autoři doplňků, protože tam dochází, tam se tyhle změny budou nejvíc projevovat. PHP generátor, ten už dokonce existuje v verzi 3.2, ten všechny ostatní předběh zanechal daleko za sebou zbytek, takže má dneska výrazně lepší API. Existuje tam PSR printer, což je třída, která všechno tohle to tiskne tak, aby to bylo kompatibilní s PSR, to znamená, používá tam jako oddělovače mezery a prostě trošku jiný styl formátování. NetDI je asi největší změna, která se týká tady ty verze 3. Základem je obrovský refactoring, kde jako refactoring jsou úpravy kódu, který by neměly mít na nic vliv. To znamená, že něco předěláte a ono to funguje stejně, tak potom i jako předtím. Což já doufám. Je tam určitá drobná nekompatibilita. Ale zase, byl bych moc rád, kdyby si to vyzkoušeli. My jsme to s Ondřejem zkoušeli na PHP stanu, jsem zjistil, že to generuje ve verzi 2.4 stejný kontejner jako ve verzi tady to je 3.0, takže to vypadá, že by to mohlo fungovat, ale pochopitelně vy můžete používat velmi různé věci, jako bylo by fajn to vyzkoušet. Kromě toho refactoringu je tam fakt jako obrovská spousta novinek, takže jednak můžete používat klasické proměnné i v klíčích, což dřív nešlo. Můžete, jako autowiring funguje i pro pole objektů, takže nejenom, že tady si přidávám jeden objekt, tak mi ho přidá, ale když přidáte pole, což v tuto chvíli nelze zapsat klasickým typehintem,
ale ve chvíli, kdy tady použijete array a tady použijete tenhle ten parametr, tak vám to bude fungovat a přidá to celé pole. Zase je možný, že se třeba ukáže, že to není úplně dobrý, tak to chce vyzkoušet, prostě vyzkoušejte to. Dokud je čas, je na to pár měsíců, vyzkoušejte všechny tyhle ty věci. Kdybyste byli v situaci, kdy chcete takhle přidat pole, ale ten type hint tam chybí a nemůžete ho dopsat, protože prostě to není váš kód, je to kód třetí strany, tak tady stačí v konfiguráku napsat, dej tam všechno, co odpovídá tomu typu a on tam ty věci dá. Takže to je vlastně totéž, ale není to zapsáno pomocí type hintu, ale pomocí konfiguráku. Nebo to lze dělat pomocí tagů, takže já si různé služby odtaguju nějakým třeba jako listener, a potom řeknu, předej pole všech služeb, které jsou tímhletím takem otagované. Takže je to takový nějaký zpříjemnění. Můžete vytvářet, dřív bylo jako interface, vytvořit něco, co vám buď to vrátí objekt, nebo vám vyrábí objekty. Dneska můžete ten accessor mít daleko chytřejší, to znamená, buď to jako parametr mu přidáváte názvy služeb, který vám to má vracet, můžete ty služby vyrábět, můžete vytvořit interface, kde toho definujete hodně, kde definujete pomocí metod create, že to má něco vyrábět, pomocí metod get, že to má něco vracet. Tady tyhle ty daleko složitější interfejsy to umí implementovat automaticky, takže zase určitý věci, které se dřív řešily poměrně složitě, tak se s tím dají udělat dneska jednoduše. To znamená, tohle to je NETE 3.0 RC a já bych vás fakt poprosil, kdybyste mohli třeba během následujících dvou měsíců to vyzkoušet, reportovat všechny chyby. Když tam najdete třeba nějakou věc, která vám vadí, tak já to tam nedávám na schvál, abych vás s tím naštval. I když. Někdy. Ale většinou fakt ne a já chci slyšet, že vás to tam štve, ale jako než vyjde ta stable, takže prostě úplně klidně napište na fórum, napište tam, hele, tahle ta věc mě způsobuje komplikace, nedá se to nějak řešit. Všechno se dá řešit, stačí se jenom na tom domluvit. Zároveň, když tady zmiňuji všechny tyhle ty novinky, jako které se týkají kódu, tak docela hodně, a on už vlastně zmiňoval Chemix ohledně toho planete, že chceme rozjet blog, chtěl bych, aby aspoň jednou týdně vycházel nový článek na blogu, docela velkým způsobem. Teďka pracuji na webu, takže kromě toho, že ten web má nějaký nový design, je tam zásadní klem don't use frameworks. Je to vlastně jediný framework na světě, který má takovýhle claim na homepage. Je tady nový web pro latéčko, je tady nový web pro tester. Víte, proč tam jsou ty jablka? Ano. Je ještě někdo, kdo ví, proč tam jsou ty jablka? Proč? Tak ty jo. No, protože v podstatě, jako vy když koukáte na ten test, tak vždycky vám tam buď to běhá zelená nebo červená. Že jo? A to jsou takový ty tečky. Takový, jak když máte vyskládaný jablka někde takhle v řadě a teďka ty zelený jsou dobrý, ale jak máte tam to červený, tak prostě to vám vadí. My jsme s tím novým webem přišli s takovým režimem, který přepne ten tester do toho, aby místo klasických teček tam kreslil ty zelený a červený jablka. Vypadá to strašně cool a já jsem vám tady chtěl dát toho screenshot, jenomže jsem updateoval na nejnovější podzimní Service Pack Windows, a mě přestali v konzoli fungovat Unicode znaky. Takže bohužel jako, to nevypadá tak dobře, jak by mělo. Na DI Container nový web, Tracy má web. Teďka všechno je to úplně skvěle natextovaný od strašně geniální slečny, která fakt to vymýšlí hrozně vtipně a tak. Vypadá to skvěle. Dneska dokumentace je úplně boží. Jako prostě spousta lidí mě říká, že takovou dokumentaci, jako má NETE, tak by rádi viděl u nějakých jiných projektů. Je to velká zásluha Felixe, nevím, je tam vzadu. Tak Felixi, díky.
A všechno to jde dál, prostě to vylepšujeme. Začali jsme dělat ty spanilé jízdy, takže první byla ve Španělsku, to tak jako sedí k sobě, takže tam jsme jim říkali něco o Tracy, tady jsme měl asi nějakou chybu zrovna. Teďka se chystáme do Berlína, to bude 4. prosince, jen tam taky budeme říkat něco o NET. V plánu je Budapešť, pak třeba Vídeň, Vietnam, tam by to bylo dobrý. To mě zajímalo, já tam zkusím mít nějaký setkání. Uvidíme. Takže těch věcí, které se teďka dějí, je strašně moc a jsem z toho úplně nadšený. A já vám děkuju za pozornost a poprosím vás, abyste otestovali NET 3 a když ho otestujete a když to bude fungovat, tak v lednu vyjde verze Stable. Díky.